Ale. Ahoj. Čau. Ahoj. Já ti nevím, kde pojď. Serus. Ahoj, sluší ti to. Děkuji. Ahoj, Leo, vyšak, Leo. Ahoj. Ahoj, Pavel. Ty jsi Pavel? Ahoj. Ahoj. Máš pro mě triko? Všechno? Ale dali Elko. Daj jedno Elko fitu právě. Ahoj. Ukaž jenom, jak ho na fitu. Objednal jsem v M-ku, ale oni jde tam. To je jedno, v pohodě, Elko, já víš, že mám radši oversized. Dneska se lišíme jenom barvou vlasů. A to vole jsem. Pozdrav naše panáčky. Všechny vás zdravím. Právě děláš? Já si právě mažu nohy, abych, protože v O2 aréně bude spousta lidí, tak abych jako nedělala ostudu, víš? Aha. Abych byla silky smooth. Co si furt mažeš? Taky už jsem se ptal. Maže ten jede, víš? Poprvé v rohu. Takže dneska poprvé v rohu v nový roli. Poprvé v rohu, ano. Tak co máš připravenýho za rady? Ručník. A držet plachtu. No. A usmívat se. Tak. Jdu tam taky a určitě tohle není poslední rozhovor. Děkuji. Mně tady chybí dívčí jako pomoc. Ale mě chybí každou noc. Ten Pavel, viď? No právě. Co? To je blázen, co? To je blázen. Mě nikdo neporadí. Kde my už se neuvidíme, ne? Uvidíte? Asi ne teda. Vlastně ne, no. Ne už jdi. Já myslím, že jsme spolu dolů, ale jsem myslel, no jde. Tak jo, tak já si nevím, nebo nemusíme. Hele, a to ještě jedna otázka na tebe, ano. Kincel nebo Vemola? Za mě 100 pro Kincel. Cože? Co je? Fakt jo. A proč jako ne? Jako 100% Kincel. Já mám ráda Kincel prostě, tak takže to musíš říct. A ne, to ne, ale prostě mu věřím. A tak prostě Kincel. 13 lidí, jo? Pro 13, ale... Okay. No ale 13 půjčáků, ne? Velký. Já bych mohla, klidně. Ty? Ty? Olifat? No, ještě nechám v klidu, ať se středíš. A na ty máš, ty nemáš ten můj ten... Zase si ho. No, no tady v tom. Tak jo. Ještě. Tak jo. Pa. Myslím, že jsem se ještě uviděl. Tak zatím. Tak jo, sorry, my se vidíme. Ahoj. Opatruj se, ahoj. Taky, dám, ahoj. Se vidíme v rohu ještě. Vidíme se v rohu ještě? V rohu. OK. Pavel, co teď budeme dělat? Běhat. To je stejný možná. Jo? To jsou ještě z Brita, myslím, takže proto jsem prohrál ten zápas. Tyve, tam to bylo celý nějaký divný s těma rukavicema, ty vole, nejdřív jsme nějaký malý. Jo. Pak jsi za ty vole dvě stejný. Alergik, astma. Tak co to vidíš? Vidím, že jsi dobře naladěný a jo. Myslím, že to půjde. Jsem vždycky. Pap, top. Dlouhá, pap, podek, pap, jde to, vole. Zatlačím na tebe rukama, protože, vole, on půjde jak na Juráčka. On se nějak moc hýbat, vole, nebude. A kope calf kick prostě, vole, tak uděláš tady tohle z toho, prostě, vole, já tě zatlačím jenom prostě nějakou úplně, vole, jednoduchou kombinací, ty si na to počkáš, vole, a kolem pasu prostě budeš chytat. A přesto bych ho klidně házel, protože on je vysoký, že jo? Labutí únik. Flamengo. Pa, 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 pa. Hele, on mu řekne ne, Lohore, hele, teď ten přední direkt tam pošle ještě, ten tam projde. Stačilo se. Jdeme to zabít, jo? OK, děkuji. Víš proč? Děkuji. Víš proč? Co? Peníze je strnej. Neobzvlášť. Zahraj si s ním, vole, na boxera, ať je z toho v píči. Víš, to nepůjde takové hlasy. To bude ten zblitem potom, ale když jsem zkoušel. Ale protože tam jsem nebyl v rohu já, vole. Ale začneme být zlej, jo, trošku vůle agresivní, jo, v tom. Já jsem. Já do ní dost agresivní, když je prostě jak v rohu, tak agresivní. Co jste dělali včera se Sárou? To večera se Sárou jsme se mazlili. Hráli jsme si každý se svým telefonem a... A označovali se na fotkách. Označovali se, přesně. A sdíleli. Vy to všichni viděli.
A cítíš se dobře? Jo, cítím se dobře jako vždycky. Musí to sednout. Jsi dneska takovej, hele, jako já už jsem s tebou byl asi na 3 zápasech. No. A dneska na mě působíš, tyjo, jako fakt nejlíp. Fakt, jo. Tyjo, takhle dobře naladěnýho ze mě jako dlouho neviděl. A před zápasem. A co, podle čeho jsi to poznal, jako? No, obecně podle nálady prostě, jako výraz v obličeji. Jo. Tak uvidíme, jestli to je dobře nebo špatně. To píše mi Salin, jestli nemůžu natočit něco podobného. Já vím, já jsem František, ale může jít čas Salin zničit. To tam asi nedá. Napsal, klidně řekni ne, tak asi řeknu ne. Bude ti v tím pak dát třeba ten přední jab, jak on dělá. Jak on dělal furt Polívkovi, tak to, tohleto. Tak jakmile tohle to udělá, a budeš, jako budeš mít u tý klece tam normálně zvedat ty nohy, hlavně jemu zvedat nohy. Provedu. Nezapomínej, po lokti, koleno nebo po kolení lokem a zase svážu. No. Tak tohle ty pásma, tě z toho v prdeli. A když ty mu dáš koleno, tak počítej s tím, že on ti to koleno bude chtít vrátit. Jakmile tě to koleno bude chtít vrátit, tak ho hodí na zem a jdu ho tam. Zatím, jak se ti zatím líbí moje rady? Parádně. Zvolil jsi správně? Zvolil, já myslím, že nejlíp, jak jsem mohl. A to ještě neví, vole, že si beru 20%. Na koho teď čekáme? Teď já čekám, má přijít František Hrom, to je takovej ten vesničan, co řve do té kamery vždycky. Vlasáč. Takový vlasáč, já tomu zachápu, co to je, tak... Tady mám si natočit jako scénku, tak uvidíme, co budou po mě chtít. Vidím si tam tady monstra. Musí se trošku zohejbat, protože když jsou úplně nový a jsou čerství, tak potom v nich bolí ruka, když dám vlastně pěst, tak z toho bolí celé zápěstí, tak trošku to trošku je musíme takhle uvolnit, ať tam je lepší ten stisk. Pavle, máš fakt dost dobrý boty. Ty budeš mít monokl za chvíličku, věř mi. Kozma sakra! Pedele, musím si dát paruku. Jak se připravuješ na zápas, mladej? Už jsem připravený. Tak to doufám, že jsi sakra připravený. Moje babi je zastavit, takže já doufám, že jsme jedna velká rodina, sakra. Trochu tě promasíruju, aby jsi byl připravený ještě víc opěda, jo? Děkuji ti. Musíš to tam rozsekat. Budu na tebe žrát ze zhoja. Tak jo, mám to. OK, tak děkuji, jo. Hodně štěstí, kam. Díky. Čau. Díky, čus. Zdár. Čau. Jaká byla masáž? To je šílená, jsem tak dobrý. Uvolnilo mi to, takže dneska to padne. Takový chiropraktik úplně, veď to udělal v rychlosti. Peťák radši zdrhlo, aby ho nemusel mátit. Už to trošku sralo. Kincel nebo Vémola? Hele, myslím si, že pokud Patrik bude mít dobrou, dobře nastavenou psychiku, tak asi možná Patrik, ale pokud bude všechno tak, jak by mělo být, tak vyhraje Carlos. Uvidíme, fakt je to pade na pade, nevím. Čas ukáže dneska, tak 23:30. Tak jo, budem tam. Prosím? Budem tam. Os. Ten Willy, tyjo, to je hrozně otravný člověk. Tyjo, strašně, že jo? Že jo, věc. Krade mi kameramany hlavně. Tady furt něco vymýšlí, si myslí, že má mikrofon a může všechno. Zase tady svítíš, zase říkáme, že tady svítíš. Potřebujeme Davida, že jo. Kdo je těžší soupeř, Lohore nebo Matka Příroda? Matka Příroda byla nejtěžší soupeř. Co to tady máme za fešáky? Zdár. Nazdár. Chyba, my tady máme zrovna prázdného staráče. Co tady vyvádíte? Ale nudíme se. Prodáváš to pořádně, neplákáš se? Prodávám to. Samozřejmě, chceš ponožky, máš ponožky. Všechno mi dej, dej mi to do balíčku. Ale bych se podíval na nový kousky merče. Kde máte šéfku? Šéfka si šla. Už se vrací. Taky nic nedělá, jo? Nazdárej. Čau. Ahoj. Kde se plákáš? No, jdu to tady zkontrolovat. Kontroluj. Už tady nic není, všechno jsme vyprávili. Nazdár, Míšo. Všude mám presík. Teda, jestli to tady umíte užívat. To jo. Já fakt mám všude presík, kdo natáčí mě. Já se nevím, že ani usmát. Tak, jak to vidíš, Lohore nebo Kozma? David Kozma. A důvody? Tak za mě je lepší wrestler, postojář a fandím mu. Tak jak to dneska vidíš, Lohore nebo Kozma? Co to je za otázku? To je jasný, že náš šampion David. A hlavní důvody? Tak asi nedržel ten pás. 6 pásů, jen tak jako. Takže já si myslím, že
tam pořád je a že to pro něj bude vlastně easy. Nebo doufám v to. Samozřejmě Lohore je dobrý striker a vždycky v tom MMA je to jako pare na pare, prostě vždycky se tam něco může stát, ale po tom minulým infarktovém zápase si myslím, že už nic horšího přijít nemůže. Jednoduchá otázka, Kozma nebo Lohore? No já myslím, že všichni to tady vidí a celá hala bude fandit Davidovi a to si myslím, že bude dělat hodně, protože podpora bude na jeho straně. Víme, co pro něj podpora znamená, jak ho dokážou diváci a fanoušci hnát a byť to není po dlouhé době v Ostravě, tak si myslím, že to skoro ani nepozná, protože jsem viděl, jak lidi reagovali na tom veřejném vážení a bylo to super. Bylo krásné sledovat Davida vlastně, jak tam opravdu se s rodinama fotí, jak je vidět, že je to takový rodinný hrdina, jo? Že fakticky ho mají lidi rádi. Takže myslím si, že na základě tohohle a toho, co on dokáže udělat, tak byť vypadá Lohore nebezpečně, tak prostě diváci ho přivedou k vítězství. No on vrátí přesně, to je ono. To je ono, jenom to boku. Pojď, pojď, pojď. To je ono. To je ono. Ano. Vždycky hlavní zápas je se mnou v šatně. Ten většinou bývá nejtěžší. Já mám připravený ručník, tak po první ráně ho tam hodím. A půjdem domů. A jdeme domů. Jdem na pivo. Jako, jiné to bude určitě. No. A jak se těšíš? No, ani ne. Ani se netěším, to není těšení, ale těším se, až bude potom hlavně. A jak přišla ta myšlenka, že půjdeš do rohu, kdo to navrhnul? Mě to hlavně David nabídl. On mi to nabídl, já jsem nechtěl. Nechtěl jsi? Ne. Jako říkal jsem mu, že ne, jako, že jako nepůjdu tam a to a potom tady říkal, jak nechceš, jak ti to má nějak jako stresovat, tak jako nechod, nikam. Tak je to ještě nechám projít hlavou. A pak jsem mu říkal teda, že teda půjdu. Tady. Cítím se dobře, jsem jako lehký průběh, čekal jsem zápas hodně těžší, ale jo, já se ještě budu fotit.
Jak se hodí vypadrat? Pravíme. já hodím obrať o něčo. Odběr a zvoneček, povinně. Odoberajte a komentujte. Dávi tak. Přesně tak. Jo! Ještě obi dva větě. Já budu si jít o konto. To si se nerátal. 80 je jako jistý, příští zápas. 80, to je vy. Už je taky, malý dvojitba. Ty vole, čekal jsem jako, já jsem to viděl takhle, já mám špatné oči, ale čekal jsem, jako viděl jsem toho Vemou, že dělal ten tlak a já nejsem jako bodovej rozhodčí, takže já nevím pořád něco se ani jako boduje, ale nečekal jsem, že to dali tým svoji, ale jsem hodně rád, že by to dali. Jeden spolu v pondělí na Dovču, někam na týden, tak bude aspoň lepší výlet. Průběh perfektní, nejlepší, jaký mohl být. Není zraněný. Vypadá jenom po nějakém sparingu. Jo, takhle jsem to představoval. Říkal, že mám lepší den. A já si myslím, že to je takový ten úzel, který se jim dotáhne, ale bojím se. Počkej. To je dračák asi. S mají dračí doupět, jo. Aha. Ty vole, dračí. Ještě, Jo. Dobrý. Děkuji. Jo, no, vyspám. Funguje to nebo ne? Ne. Jo. Cítil jsem se dobře celý zápas, první dvě kola jsem si byl jistý, že jsem vyhrál 100% a třetí kolo už jsem nikam nehnal. Věděl jsem, že když si pohlídám třetí kolo a když už se prostě dopadl na body, tak jsem ten zápas vyhrál. A cítil jsem se jako dobře i v tom postoji, párkrát jsem ho tam trefil, ale ty hrál mi jako nebránil úplně dobře, dával mi to více méně jako zdarmo, takže jsem pokračoval v těch rounech, jako jsem měl v plánu. Cože? Dobrý. Hezky. Pojď, ale tak ještě na závěr se chtěl omluvit za jednu věc, tak můžeš spustit. No, já úplně neznám pravidla přesně, jak jsou, že hlavně jsem neměl brýle, takže jsem to viděl jsem jenom, jak Vemola tlačí a ty signifikantní údery mi tam unikaly, takže já se omlouvám, že jsem to neviděl. Příště si vezmu brýle a budu komentovat správně. Takže Paťa, omlouvám se ti, že jsem viděl Carlosa vyhrát, ale až jsem viděl, když jsem viděl ten ksicht toho Carlosa, tak jsem si říkal, že by to mohlo být na svou stranu.